Takže video už běží, dáš si napadač tašku. Takže jsme konečně dorazili na start Funtripu 2024. Jsme v Lyonu, v nějakým jejich oblastním prostě národním výboru, nebo co to je, krajský úřad v Lyonu pro region Auvergne-Rhône Alp. Tyhle kola v podstatě se hodí akorát do muzea, takže to, co s námi udělali, je, že nás dovezli na startu rovnou do muzea. Jsme celkem dobře naladěný, včera večer byla žranice a chlastačka, takže jsme připraveni vyrazit. Nevím, jestli jsem tam slyšel na tom videu, protože teda asi bych měl víc křičet, protože na ty 2 metry v tomhle hrozně rámuse. Ono tady současně pracuje, současně tady upravujou během té výstavky jako úspěchu národního hospodářství, nebo co to je. Představil bych tady stručně ty jednotlivé kola. Samozřejmě naše 2 kola na Jirkovo, u těch jsme začali. Tady je Francouz Patrice Posner, minimálně 10 let rozvíjí tenhle svůj design hliníkový. Se viděl už v roce 2015 a od té doby ho teda prodloužil a vypadá to dost punkově. Podle samolepek. Tamhle dál se posuneme k Argentinci a Švýcarovi. Jak vidíte, tak národní identity je možný mít klidně 2 a není to žádný problém. Tady bude Jerry, se kterým jsem včera kecal na večeři, a ještě jeden Belgičan. A na druhý, tady bychom museli podle samolepek. Francouz Vincent, tohle si tak úplně nepamatuju. Tamhle samozřejmě favorit závodu. Je zajímavý, že hodně kol je tady Azubu. Je celkem jasný, že tenhle skončí prostě po 3 týdny ten závod. Jo? Pravděpodobně pojede méně než 3 týdny. A budeme na ně čekat? Nebo myslím si, že bude čekat, že on na nás čekat nebude. Dobře. Myslím si, že toho nepředjedeme. Další mobil je pro změnu obytnej. Švýcarský, to je prostě švýcarská mechanika. Je to prostě, je vidět, že oni mají prostě tu řemeslnou zručnost prostě v krvi. Je to krásný, dá se v tom spát, je v tom místo na postel. Tohle je Jackův Azub. Jack Butler je už v roce 2018 do Číny. Moc jsme se neviděli, protože byl neuvěřitelně rychlej. Je to vegan, prostě v podstatě hladový na těch cestách, protože se na venkově je hodně těžký. A jako přešel teda na lehokolo kolo, říkal, že obdivoval můj design v roce 2018, taky vidět, že Lenochod ho inspiroval a jede s přívěsem, teďka jede už tak jako všichni. Má to hezky, má to fakt vymezlený, má to fakt hodně elegantní. No přece jenom jsou tady nějaký přívěsy. Posouváme se už k Němců. Tohle jsou nejmladší účastníci, je jim 19. Kilian s kámošem, má spoustu sponzorů, má to postavený na Victronu. A jako jsou to hodně těžký vzadu, mají to podle mě strašně zatížený vzadu, takže budou mít problémy s tím zadním kolem, ale jinak samozřejmě jsou to favoriti, protože jsou mladí, mají spoustu sil, mají spoustu panelů. A není to tak těžký, jak to vypadá. Myslím si, že mají v přepočtu jako na jednu osobu, mají velký dobrý poměr. Přesuneme se k mapě závodu. Čeká nás spousta checkpointů. První odsek z Lyonu, na první místo míříme do průsmyku Saint Martin. Je to stoupačka asi 12 metrů na asi 16 kilometrech, nebo jak jsem se koukal na profil mapách. Takže bude potřeba tam čekat tak půl dne a dobíjet, než tam vyrazíme. Samozřejmě předpověď je, že jakmile jednou zamíříme do těch hor, tak tam budou mraky v těch terénech. Takže dnešní plán je co nejvíc na jich, tam to má být hezky. No, pak se jede kolem majáku v Lisabonu a pak už jsou checkpointy teda v Maroku, na Sahaře, je skutečná Sahara, bude tady z toho City Infinity Zagora,
Zagorje bude ta skutečná Sahara, která bude asi jako nejostřejší do toho závodu. Jako můj plán je ujet to asi za 5 týdnů, ale nevím, jestli to podaří dobře, když vidíme po těch prvních dnech, jako jestli dáme ty úseky, tak jak jsme se naplánovali pro dnešek, startuje se v poledne a naplánoval jsem asi 180 km, 170 km úsek, tak uvidíme, jestli to večera stihneme. Bylo by potřeba si udržet v sedle asi tak 8 hodin, aby jsme měli nějaké výsledky, ale pro dnešek mám naplánovaný 6 hodin a bohužel cestou sem jsme byli v pohybu nejvejš 5 hodin, takže jako jestli se nám podaří zhrubat 8 hodin denně, uvidíme. Já nejsem žádný trénovaný sportovec, takže bude to hodně o tom nějaký sebedisciplíně, sebekázni. Tak ještě tady nás docela spoudu nás spousty čokolády před odjezdem. Myslím si, že bych to video pomalu ukončil. Takže já se loučím. Můj kanál není zatím příliš šekový, sledovaný. Od té Číny jsem tam vlastně nic moc nenahrál. Tak můžete se podívat na moje starší videa z roku 2018 z tohle stejném kanále. A dozví se zase až s dalším checkpointem třeba. Tak čau.